Rozsvícením první svíčky na adventním věnci začalo tradiční zpívání v kostele svatého Prokopa v Mukově. Adventní setkání spojené s koncertem lovosického sboru In Flagranti se odehrálo už po 12. a zazněly při něm nejen klasické koledy, ale i písničky Spiritual Quintetu či Javorů Hany a Petra Ulrichových, anebo ryze gospelové skladby. Samozřejmostí byl pro všechny přítomné čaj, ale také svařené víno a vánočka, bez kterých si podobnou akci nelze představit. Začátek prosince nenabízí samozřejmě žádné teplo, ale návštěvníky i zpěváky zahřívaly krásné melodie a předvánoční atmosféra. A jak se muzikantům v Mukově tentokrát zpívalo? My už jsme tady, jak už bylo řečeno, po 12. v Mukově a nám se tady zpívá vždycky krásně. My se sem vždycky strašně těšíme, protože je to tady hrozně kouzelný. Je nutné připomenout, že za uplynulých 12 let prošlo místo konání koncertu výraznou renovací. Zasloužilo se o to občanské sdružení na záchranu kostela svatého Prokopa v Mukově, založené v dubnu 2007. Jaké to bylo tenkrát? Před 12 lety to tady bylo jako na staveništi, bych řekla. Na takovém hezkém staveništi. Od té doby uplynulo hodně vody a mnohé se změnilo. A já jsem za to šťastná přímo. Je to hezké, je to reprezentující, je to prostě vizitka naší obce a já si toho moc vážím. Na Hrobčicku se během adventu odehrává mnoho společenských akcí. Koledy a zpívání obecně prostě k Vánocům patří.